Čau dámy a pánové, kluci a holky, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme speciální video, protože jak jste podle názvu mohli poznat, dnešní video se jmenuje Dokážeš najít ufona, nebo mimozemšťana, protože dneska, kluci a holky, budeme koukat na video, kde budou někde schovaný různý ufoni nebo nějaký takovýhle stvoření a já a vy, prostě my, je budeme muset najít. Takže tady to video koukejte až do konce, pak mi napište do komentářů, jak moc jste byli dobrý, asi jste byli lepší než já, taky budu velice rád, když tady zanecháte like a zkusíte tady zanechat rekordních 10 000 lajků. Když tady zanecháte 10 000 lajků, tak se brzy můžete těšit i na další díl, nicméně budu velice rád, když to nazdílíte kamarádům, aby jsme tady tu hranici dosáhli co nejdřív, taky budu velice rád, když se podíváte do popisu videa, kde máte odkaz na merch, polštáře, mikiny, trika, čepice, batohy, potřebuješ pokrývku hlavy, už je teplo, už je léto. Každopádně doufám, že si užíváte letní prázdniny a doufám, že vám popřípadě tady to video zlepší náladu. OK, taky budu rád za follow na Instagram, odběr, zvoneček, znáš to a jdeme se na to vrhnout. OK, dámy a pánové, jdeme na to, kdo je mimozemšťan. Mimozemšťan je ta holka, která si natahuje ruku pro ty kalhoty, to je úplně jednoduše poznat. Takže si hezky ty kalhoty vezmi, mimozemšťané, nebo aspoň myslím. Hele, víte co, já vám příště neřeknu, kdo je ten alien, ale řeknu jenom, jestli to vím nebo nevím a na konci předtím, než to skončí, to řeknu. A schválně, jestli jste to poznali i vy, kdo je alien. Jo, vím, kdo je ufon, vím, kdo je mimozemšťan. Dámy a pánové, víte to i vy? 100% to víte, je to strašně easy, lidi. Je to strašně easy, i když je to teda složitější, než to bylo předtím. Oni se potom ty úrovně budou zvyšovat a je to ta nevěsta, protože tam má tři ruce. Je to tak. OK, kdo je ufon zde? Toto je buď strašně lehký, anebo to je chyba v obrázku, ale spíš je to strašně lehký. Dobrý, já už to mám. Je to hodně snadný. Dámy a pánové, neříkejte mi, že vy to nevíte. Je to mega, ale mega easy. Je to ten kluk na písku, protože má místo ruky lopatku. Je to tak. Já jsem to video neviděl předem, přísahám. Tak, kde je mimozemšťan tady? OK, já nevím. Hele, reálně já nevím. Teď reálně nevím. Nevím, kdo je mimozemšťan. Reálně nevím, kdo je mimozemšťan teď. Nevím. Co? Dámy a pánové, už vím, kdo byl ten mimozemšťan. Byl to ten týpek s tím foťákem, protože byl jediný, který nedejchal. Protože z něj nešly bublinky. OK, dámy a pánové, jdeme dál, teď musíme opět najít, kde je ufon. A tentokrát vám napovím, ufon není žádný člověk, nebo logicky to není žádný člověk, ale není to nikdo z těch čtyřech lidí, který tam vidíte. Byl to vzadu byl ufon, ale jen to bylo easy docela dle mýho názoru, tohle to tak schválně tady. Tak to je tak, kámo, to je strašně easy. Buď jsem strašně dobrý, nebo je to strašně easy, lidi. Neříkejte mi, že vy to nevidíte. Byl to týpek, tady ten. Já jsem to měl asi říct předtím, než se to zakroužkovalo. Tak tohle to je extrémně easy. Kámo, má smysl tohle to vůbec říkat? To je prostě ten týpek s tou modrou hlavou uprostřed. Kámo, neříkej mi, že na tohle to by nepřišel nikdo. Je to mega easy. OK, tak schválně, jaký to bude zde. Tady je ufon, vím přesně kdo. Je to... jedna z těch žen, jestli to je teda vůbec žena, a je to žena na lehátku úplně napravo, protože je zelená. OK, tentokrát tady máme něco jiného než najít aliena, ale máme tady, že náš syn byl unesen právě ufounama, alienama, a my se dostaneme, vplížíme se do té spaceship, do toho korábu, do toho ufa, a aby jsme ho vzali zpátky. Jenže my teďko musíme poznat, kdo z nich je reálný a kdo je klon, a dle mýho názoru klon je... Takhle, hele, reálný je ten, já vím, kdo je reálný. Já vám to hned řeknu, podle mě to víte i vy. Protože je to ten druhej zprava. Z pravý strany ten druhej. Ano, protože neměl žádný super schopnosti, neměl ani tři oči a nelevitovalo mu nic v ruce, ani mu nelezl z pusy nějaký mimozemský jazyk. OK, opět jdeme hledat aliena a... tohle si myslím, že je docela snadný, kde je ufon. Já vím, kde je ufon, jsem zvědavý, jestli to víte vy. A měl by být na pískovišti, jak je ta raketka. Správně, měl jsem pravdu, za to si zasloužím like.
tak ho tady pleskni. Kdo je mimozemšťan? Kdo to asi tak bude? Když tamhle je prostě děcko na stropě přilepený. Což je to Spider-Man? Což to není UFON? Což je to prostě Baby Spider? Nebo Spider Baby? Ježiš. Kámo, ten týpek úplně vzadu, ale kouká tak nějak úplně šibalsky. OK, hele, kdo je UFON zde? Tady už těch lidí je hodně. Kámo... Je to strašně snadný. Proč nám na to dáváte 7 sekund? 7 sekund je strašně hodně. Kdo to asi bude? Že by to byl ten kluk úplně vzadu, který levituje s tou picou v zeleném triku. Ano, je to on, nebo ve žlutým, žluto-zeleným. Kdo asi bude UFON? Vím přesně, kdo je UFON. Ale proč by to měl být UFON? Teď to může být jenom děcko, který prostě ukradlo auto. Vy pokud jste si toho ještě nevšimli, tak je to děcko za tím volantem, jak je to oranžový nebo žlutý auto. Ježiš, to bylo easy. OK, kdo je mimozemšťan? Dle mýho názoru bude mimozemšťan ten vlevo nahoře, protože má jinou barvu očí, jakože každý oko má jinak barevný, ale to nemusí být mimozemšťan. Ale asi to bude. Samozřejmě, je to mimozemšťan, já jsem měl pravdu a to se zaslouží váš palec nahoru. Děkuji velmi moc. Tak, kdo je mimozemšťan? Kde je UFON? Jako upřímně, já to nevím. Kámo, já to fakt upřímně reálně jako nevím. Kde je UFON? Jo, ten Santa! Ten Santa, protože drží kávu nějakým chapadlem z vousů. Je to ten Santa. Kde je pán? Já jsem pán. OK, kde je mimozemšťan zde? Rád radši budu koukat na ruce, protože podle toho to poznáš nejvíc. Počkej, tamhle vzadu typka pije mídlo. Kámo, podle mě je to ta borka, co tam pije mídlo, ale ty nemůžeš vidět, jestli to je opravdu mídlo, ale podle mě jo, podle mě to je ta, co tam pije něco. Jinak fakt nevím. Jo, měl jsem pravdu. Nice. Ona nepije, ona volizuje něco, OK. Dobře, takže kdo je UFON? Je UFO někdo tady z těch? Kámo, já nevím. Teď jsem nevěděl. Počkej, co? Jo, on měl 6 prstů, tak na to jsem vůbec nekoukal. OK, jsem zvědavý, já se to věděl někdo z vás, ale dobře, takže jdeme koukat dál. Už to začíná být o dost těžší. Dobře, tady to není nikdo. Tady to taky není nikdo. Tady to taky není nikdo. Taky není nikdo, taky nikdo. Kámo, leda vpravo nahoře to může být, no jasně. Protože jenom UFON nemůže vědět, že to jsou baňky na stromek, nebo ozdoby na stromek. OK, tak co zde? Jsem zvědavý docela. Je to ten týpek, jak žere tu okurku, nebo co to je? Tady ten týpek to je, protože... Nebo počkej, je to on? Víte co? Napište to do komentářů, jestli si myslíte, že to byl on, anebo jestli byl někdo jiný. Jsem zvědavej, jaký typy máte vy. OK, kdo je mimozemšťan z těchto lidí? Jako upřímně, já to nemám jak poznat. Kámo, já tam vidím jenom, že tam levituje něco, jako by to, nějaký ten... Nějaká ta vesta neviditelná. Počkej, on neměl celou dobu lano? Já jsem si to vůbec nevšim. Woody's Alien, kdo pak? Podle mě to je ta... Já vám to řeknu potom. Já vám to řeknu potom, je to ta borka uprostřed, protože nemá ruku. Co? Kámo, tady ta borka nemá ruku, to nevidíš? A tak to zase nemusí být mimozemšťan, když to má ruku. Počkej, proč tady ten týpek je mimozemšťan? A nebo to byla ta holka? Kvůli tomu, že to měla takhle jakoby to? Hele jo, možná to byla ta holka s tou vzou, ale vůbec mi to nenapadlo jako. Tak, kdo je, nebo ano, kde je mimozemšťan tady? Ten týpek, no já vím, kdo to je, já vám to říkat nebudu, já vím, kdo to je. Je to poměrně snadný, řekl bych. A je to ten týpek úplně napravo, to bylo strašně snadný, protože je zelený. Ale zase je pravda, že snadný bylo to i s těma lanama, který já jsem neviděl. Tak, kdo zde je mimozemšťan? Kam podle mě je to... Ten pes. Ten pes?
Sorry, že jsem vám to takhle vyspojiloval, ale ten pes je mimozemšťan. Ano, měl jsem pravdu, je to ten pes, dámy a pánové, like, děkuji. Cože? Tak tohle je taky mega easy. A když jsem si toho hnedkon všiml na poprvý, tak je to strašně děsivý. Dámy a pánové, to si musíte všimnout i vy. Neříkejte mi, že jste si to ještě nevšimli. Je to ten týpek. Divák má asi miliardu hlav a miliardu uší, tady. Vidíte? OK, dámy a pánové, já si myslím, že pro tady to video by to bylo všechno, jsem zvědavý, jak jste si vedli, takže mi napište do komentářů, co a kolik jste toho uhodli nebo neuhodli. Nicméně já budu velice rád, když tady zanecháte těch 10 000 lajků. Když tady budou, můžete se brzy těšit na další podobnou epizodu, taky budu velice rád, když tady zanecháte odběr a zvoneček, aby vám neuniklo žádný nový video, protože i přes tady ty letní prázdniny vycházejí videa každý den. No nic, budu taky rád, když se podíváš do popisu videa, kde máš odkaz na ty čepice, na tady polštáře, mikiny, trika a tak dále, když si to objedná. Až budeš patřit do naší opičí rodiny. V poslední řadě budu rád, když mi dáš follow na Instagram, když se podíváš na předchozí videa. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. A zatím čus.